Dobrý den, ráda bych vám představila naši firmu originální hospodské brambůrky, která pochází z Teplic ze severu Čech. Zaměstnáváme zhruba 150 zaměstnanců se zdravotním postižením a vyrábíme 5 příchutí. Vyrábíme sůl, slaninu, česnek, sýr a hořčici. A dodáváme brambůrky po celé České republice a teď dodáváme i na Slovensko do firmy Metro. A mohla bych vám ukázat různý gramáže těch brambůrků. Vyrábíme brambůrky solené. V různých gramážích máme 80-gramové, 100-gramové i 60-gramové, 200-gramové taky. Potom vyrábíme slaninové ve stejných gramážích. Potom česnekové, také tak, 200-gramové, 100-gramové, 80-gramové i 60-gramové. Sýrové. A novinka hořčice. Dobrý den, já bych se ráda zeptala, jak vám chutnají naše brambůrky. Dobrý den, ochutnal jsem tady hořčici a je vynikající. Děkujeme. A teďko nově vyrábíme brambůrky v novém balení. Jmenují se klasické. Máme je také v 5 příchutích. Zase sůl, slanina, česnek, a hořčice. Jsou naše novinky, teď budeme vyrábět v 60 gramech a ve 175 gramech. Dále bych vám chtěl představit naše dvě nové řady. Kotlíkové brambůrky, které budeme mít také v 5 příchutích. Česnekové, slaninové, solené, sýrové a hořčicové. Na kterou jsme si koupili novou linku, kterou v České republice máme jako první. Dále budeme mít like chips, kterou také v brzké době budeme uvádět na trh.